Tak dobré odpoledne, milí nepřítomní diváci, a pro ty, kdo neví, o co se jedná, a já tomu říkám hovory ze Šalouna, a moje jméno je Pavel Bichler a já jsem tady v té Šalounově vile na pozvání Akademie výtvarných umění hostující umělec. A když jsem sem přicestoval, tak jsem si představoval, že v tomhletom úžasném ateliéru a budeme dělat úžasné věci, ale okolnosti jsou takové, že nejlepší, co mě napadá, co tu můžeme dělat, je z toho udělat jako improvizované studio na toto vysílání. A k tomuto vysílání já si každý týden přizvu pomocníka, a kterým dnes je můj starý přítel Karel Haloun, a se kterým já budu půl hodiny rozmlouvat o tom, co dělá. Karel študoval na výtvarné škole, teď si nepamatuju jaké, ale to je dost jedno, a později na UMPRUM a dost brzo se ve své profesionální kariéře přeorientoval na grafický design a posléze se stal profesorem na UMPRUM, kde se specializoval na tvorbu písma. A jako paralelní aktivita nějak se během těch všech let objevil jako paralelní aktivitu nebo zájem, objevil v sobě jako ohromný talent na kritické psaní. A to je to, o čem já s ním dneska chci mluvit. Takže Karel je vlastně, já bych to možná nazval, amatérský kritik nebo amatérský recenzent. A teď už ho nechám, aby jako se k tomu vyjádřil sám. Tak jako, Karle, co tě vedlo k tomu psaní? Tak já bych napřed se vyjádřil k tomu amatérskému kritikovi. Mě vlastně ve všech disciplínách, které jsem pracoval, jako zajímala ta to, co se stane předtím, než se člověk začne považovat za profesionála. A k tomu psaní mě vedlo hned několik důvodů. Jednak, že dokud jsem byl ještě na plný úvazek praktikujícím grafickým designérem, tak mě samozřejmě nejen mě, ale i kolegům chyběla kritická reflexe téhle disciplíny, protože většina kunsthistoriků má tendenci zabývat se volným uměním, což je logický, protože je to otevřenější pole. No takže ten první impuls byl vlastně nahradit amatérsky, ale z pozice profesionála, ten nedostatek té kritické reflexe. A druhý možná ještě významnější popud byl, že v jisté době, zhruba před, nebudu to precizovat, prostě v jisté době jsem objevil, že jako grafický designer jsem narazil na strop svých možností. Samozřejmě jsem natolik zkušený, že bych to dovedl maskovat a dovedl bych pravděpodobně pracovat takzvaně mladistvě nebo velice, domnívám se, že i přesvědčivě sledovat současné trendy, ale do toho se mě nechtělo. A proto jsem se pustil do toho psaní, ve kterém jsem se cítil být amatérem, a bylo to dobrodružství, nová výzva, a zároveň to splňovalo podmínky toho všeho, co v životě dělám, nebo proč to dělám, to znamená ze zvědavosti a pro zábavu. No, ze zvědavosti a pro zábavu, to je jako vždycky ten nejlepší důvod vůbec něco dělat. A já jsem si samozřejmě všiml, že ve většině tvýho kritického psaní, a ty taky píšeš prózu a divadelní hry a tak dále, ale to necháme dneska stranou. A ve většině tvýho jako kritického psaní se, já musím něco udělat tady, promiňte, vážení diváci. Ach, tohle je všechno ta nová technologie. No nic, nenecháme se tím jako vyvíst z míry. Ve většině toho svého kritického psaní se často zabýváš něčím, k čemu máš jako kvalifikace,
abys to komentoval, jo? Řekněme, grafickým designem přímo, často grafickým designem s tvojím vlastním zaměřením, to znamená grafickým designem, který se třeba týká hudby, desek, plakátů a tak dále. Někdy se zabýváš jako nějakými fenomény obecnými, výtvarnými, ale v poslední době jsem si všiml, že jako to tvoje pole zájmu se značně rozšiřuje. A jak já bych ho, jako, kdybych ho měl nějak shrnout, tak jako se mi zdá, že v poslední době si začal hodně si brát na mušku a jako hloupost, sebedůležitost, sebedůvěru a tak dál, se kterou vystupují často ti, kteří se považují za kvalifikované něco dělat. To souvisí s tím, co jsem říkal o té profesionalitě. Mě popouzí předstíraná profesionalita, popouzí mě snadno prohlídnutelná a nedůvěryhodná sebedůvěra, kterou disponuje mnoho umělců, ku podivu nejen umělců smrtelně vážných, ale dokonce i designérů, protože ač designéři na otázku, jestli jsou umělci, z 90% většinou lomějí, zamítavě mávají rukama a tvrdějí, že nejsou, tak v skrytu duše samozřejmě jsou a pokoušejí se to demonstrovat za umností své práce, což pak znamená, že například obsah knihy je přenesený na obálku, případně, že se dopouštějí jiných schválností vůči čtenářům nebo konzumentům, teď nemluvíme jenom o knihách. A vlastně zapomínají v pravém slova smyslu na ten rozdíl mezi užitým a volným uměním, protože ať kdokoliv mluví a jakkoliv dlouze, jakkoliv přesvědčeně o synergii mezi volným a užitým uměním, tak myslím, že to je pouhej sen, protože volný užitý umění sledujou naprosto odlišné cíle a ty podobnosti můžou být jenom v tom povrchu estetizujícím, estetickým nebo v zeitgeistu, ale ve skutečnosti vlastně jsou si na míle vzdálený, protože zatímco volný umění velmi zjednodušeně řečeno hledá rozpory společenský, tak užitý umění se pokouší vyhledat a obalit estetickou izolací, takže snění a blábolení o synergii mně připadá hloupý a je to jedno z mých témat. No to je taky jedno z témat, o kterým píšeme společně a k tomu snad ještě jako dojdeme za chvilku, ale než k tomu dojde, připadá, že ta tvoje, ty seš někdo jako, to jsou ty císařovy nové šaty, jako mně to tak připadá v tom tvojem psaní, jo. Ty seš někdo, kdo prostě řekne jako, co vidí, ne proto, že by to nezbytně, jak v těch císařových nových šatech, skutečně byla ta realita, ale protože ty se jako ptáš na to, jaká ta realita je. A často se to týká takových věcí, aspoň jak jsem si dneska rychle proběhl různé katalog těch tvojich různých recenzí za poslední léta, tak často se to týká takových věcí, jako například udělování cen nebo nějakých ocenění. Jo, ty jsi napsal recenzi o medaili Karla Gotta, jo, nebo jsi napsal výborný text o Valhale třeba, což je taky jako udělení ceny, jo, že někdo prostě jako v tom. Jeden z textů, který já si pamatuju, bylo, jak se to jmenuje, ochrana společnost umělců, nebo ochranný svaz autorský a udělování ceny Nohavicovi za cosi a tak dál. A tak mně připadá, že jako součást, nebo vlastně ten posun v tom tvým zájmu od otázek formy, od otázek účelnosti, od otázek, které se teď týkají toho grafického designu a toho užitého umění, je vlastně jako posun k tomu, jak jsou vnímány, jak jsou oceňovány, jaká je hierarchie hodnot. A ty často se k tomu stavíš jako nejenom skepticky, ale dost jako ironicky. Tak
když se na to člověk podívá zblízka, nic jiného než ta ironie mu nezbývá. Všechny tyhle ty ceny v uměleckých disciplínách jsou poněkud směšný, protože udělování cen za výkony, které nejdou změřit stopkama nebo metrem, jsou dost podivný a ať předstírají jakoukoliv objektivitu, tak vždycky jsou závislí na subjektivním názoru nějaký hrstky hodnotitelů. Samozřejmě pak existují ještě politicky motivované ceny, které jsou nejkomičtější. Že jo. Moje skepce k udělování cen je dobrý motor pro psaní nějakých textů. Jeden můj kamarád říká, že každá cena je dobrá. Konec konců jsem taky nositelem nejrůznějších cen, nevrátil jsem je, měl bych. Ale doporučuji, abych nemusel mluvit zdlouhavě, aby jsme nemuseli to téma opracovat, doporučuji všem zájemcům o problematiku udělování cen a laureátství knihu Tomase Bernarda Moje ceny, která je zcela fantastická. A jsou to tak humorní příběhy, že by člověk vůbec netušil, že se můžou odehrávat při takových příležitostech, jako jsou udělování státní rakouské ceny. V podstatě to, co ty, nechci říct, nezbytně napadáš, ale jako uvádíš na pravou míru, se mi zdá, já se teď snažím jako to nějak přeložit do češtiny, to, čemu se anglicky říká bullshit, jo? Možná vykládat blbosti nebo něco. A americký filozof Harry Frankfurt napsal jako velice úspěšnou krátkou studii, ve které se snaží dát prostě nějaký tvar teorie bullshitu, jo, co to vlastně je. No a v kostce, co on ukazuje, je, že bullshit je tvrzení, který nemá žádný velký zájem o pravdu nebo realitu, o skutečnost. Ale na rozdíl od lži, která má určitý účelový vztah k realitě nebo pravdě, protože má za cíl, nebo protože pomocí lži se ten lhář snaží něčeho dosáhnout. Kdežto ten bullshitter, ten, který prostě vykládá nesmysly, že jo, nemá vůbec o nějakou realitu nebo pravdu zájem. A mně přichází, že mě napadá teďkon, že tohle to je něco, co je jako, co se objevuje jako ten, to ohnisko té tvojí kritiky v tvojem psání velice charakteristicky. Myslíš bullshity? Ne. To si bereš na kusy. Jo. Já jsem myslel, že jak popisuješ moji činnost. Ne, tak samozřejmě, že to je, ještě existuje jedna varianta té takzvaně modifikované skutečnosti. A to je, ty jsi se zmínil, že mám taky beletristický spády. A já jsem se přistihl kolikrát, že vykládám nějaké věci, které nemají s realitou tak jako familiární vztah, ale že to vykládám kvůli tomu, že chci slyšet, jak by to znělo a jestli to můžu napsat. A to jsem se teda vzdálil trochu od toho, co jsi říkal. Aby to nevypadalo tak, že jsem ten podmračený kritik, který vyhledává omily cizí na vlastní nebere zřetel a rochňá se v nich a vlastně starozákonním způsobem je tepe. Jo. Tak mě samozřejmě dělá větší potěšení psát o věcech, které mě baví, nebo které mě zajímají, nebo o kterých se chci něco dozvědět. Znova cituju, že všechno dělám ze zvědavosti a pro zábavu. A proto třeba mě těší, když jsme se dali do psaní textu pro tvoji monografii. K tomu se ještě snad dostaneme. Ale v mezičase, nebo než tam dojdeme, protože ono všechno se týká všeho skutečně, tak jako
Mě zajímá, jestli budeš se mnou souhlasit, anebo jak ty bys to sám popsal. A mně se zdá, že ty máš jako jednu výbornou jako metodologickou pomůcku v tom svém psaní, kde jako mluvíš o tom, že nechceš prostě vypadat jako ten mudřec, který má pravdu vždycky, že co ty často děláš v tom psaní, že necháš mluvit tu svoji vlastní, řekněme tomu, oběť, jo, ten toho císaře císařových šatech. A někdy do takové míry, že třeba tvoje recenze je v podstatě jenom oglosovaný původní text. Já si vzpomínám, zapomněl jsem ten titul, ale týká se to tvého pokusu zjistit, kdo nadizajnoval logo pro divadlo na Vinohradech, kde jednoduše předložíš divákovi, myslím, že to bylo v Revolveru, a předložíš divákovi jako tvoji korespondenci s obchodním oddělením, jako toho s velice málo poznáka. A je to hrozná sranda, humor je pro tebe taky jako typický, ale v podstatě jako z toho tvojeho vlastního pera, metaforicky řečeno, mnoho ingoustu nebylo zapotřebí, že jo, k tomu, aby ten divák viděl prostě ten bullshit, který obklopuje prostě tuhletu aféru nebo tuhle záležitost. A jiný příklad, jeden z posledních tvých textů, který jsem četl, byl myslím napsaný pro Přítomnost a byla to úplně anatomie nějakých novin nebo nějaké publikace, která se jmenuje Mozaika, kde si článek po článku v podstatě nechal toho autora nebo ty autory mluvit sami za sebe, jo, s tím, že se před tím divákem úplně před tím čtenářem úplně ztrapnili. Je to jako fair popsat tu tvoji metodu takhle? Tak asi jo, ono to vychází jako z podstaty. Já jsem velice přátelský člověk a vlastně je pro mě docela nepříjemný se na někoho vrhnout a zesměšňovat ho, speciálně když už to ten člověk udělal sám, takže na to vlastně stačí jenom upozornit. Ty moje texty, jsou to reflexe, nepředpokládám, že bych jima něco zlepšil. Nedomnívám se, že ty lidi na jejich blbost upozorňují, se chytějí za nos a řeknou, ježiš, to jsem vůl, to bych měl asi víc přemýšlet a teď už to budu dělat jinak. Proč by taky na mě měl dát, když si doma může říct ten aloudy, ale vůl a pokračovat dál, že? No, možná to není jenom přátelskost, která mě vede k tomu, že nechám ty lidi mluvit samotný, ona taky... Ne. Taky je v tom částečně lenost a taková představa o tom, že bych asi přesně nedovedl popsat svýma slovama, co na tom je špatně, že to ty lidi umějí popsat svýma slovama přesně ty moje výhrady daleko líp. Tak. No ne, ty to dokážeš a nejenom, že to dokážeš, ty to výborně děláš, ale co je v podstatě proč jako... Mně to připadá tato metoda tak zajímavá a tak jako produktivní, je, že se to týká toho, čemu bychom měli věnovat pozornost. Jo? To je, jako kdyby si vždycky říkal, moment, jako přečtěte si tuhle větu ještě jednou, jo? Podívejte se na tohle to ještě jednou. Jo? A vlastně ty bereš tu roli toho kritika, aspoň v těchto případech, jako úkol ne ani tolik vyjádřit vlastní názor, ale nějak se opravdu zamyslet nad tím, co ten autor nebo ten zdroj, ten terč té tvojí kritiky vlastně říká. Ty nabádáš jako k tomu, abychom věnovali pozornost něčemu, že jo? Spíš než prostě, že by si vnucoval jako nějaký svůj vlastní názor. A v té souvislosti mě znamená, jestli to má něco společného, říkejme tomu amatérismus. Amatérismus je dobrý slovo,
etymologicky amatér pochází z amor, milovat, ten, který miluje svoji práci. Takže říkáme tomu amatérismus. A jestli to má něco společného s tím, že prostě ty otevřeně se hlásíš k tomu, že v podstatě jako nemáš žádné, řekněme tomu, oprávnění nebo kvalifikace k tomu, aby si cokoliv kritizoval, tak říkáš, já to nechám na vás, ale čtěte pořádně. Je tohle jako způsob, jak by se o tom dalo mluvit a přemýšlet? No asi jo, nikdy jsem o tom nepřemýšlel, ale když to poslouchám, jak to říkáš, tak mi to připadá docela přijatelný. Mě zajímá prostě, co se děje v tom, čemu se vošklivě říká kulturní prostor. A vlastně všechny ty moje podoteky k tomu dění jsou podoteky k dění v kulturním prostoru, protože tomu nějakým způsobem rozumím, i když tím teda amatérským a v rámci té etymologie, o které jsem mluvil. Ten politický prostor, ten na to samozřejmě navazuje, ale do toho se příliš nepouštím, nebo se dotýkám okrajově, protože se ho štítím. Tak. No jo, to se týká taky, tady můžeme přejít k tomu, co jsme společně zašli psát a s výmluvou, že nám tady COVID už někdy v březnu jako by měl poskytnout nějaký extra prostor nebo extra čas si sednout a jak ty si sám jako se zmínil na začátku toho společného psaní a nějak jako domyslet, co obvykle jenom nakousneme. A hned z kraje, skoro první věc, která se v té naší korespondenci objevila, byly otázky jako autority, identity, kdo je umělec, co je umělecké dílo, ale hlavně taky, kdo je povolán to rozhodovat a kdo je povolán to posoudit a tak dál. A tohleto mně připadá jako něco, co se taky vztahuje k našemu, oba dva jsme už jako na výměnku teďko, ale k naší jako jedné části našich identit, a to je jako učitelé na uměleckých školách. Tady víc než třeba v Anglii nebo v Británii existuje jako velmi silná tradice, populární tradice, že člověk, včetně umělců, musí mít jako na to dekret, že musí být kvalifikovaní, aby jsme vůbec jako to nezačali. A mně připadá, že jako v tvém vlastním psaní a v tom, o čem píšem dohromady, je tohleto jako otázka, jo, na kterou provizorně odpovídáme, ne, nemusí. Jo. A tak by mě zajímalo, co ty si myslíš o tom, jak může, nebo jak má, jako někdo ospravedlnit možná nějakou, jakoukoliv činnost, jakoukoliv identitu, jaký je ten důkazový materiál, nebo co je zapotřebí k tomu, aby někdo například mohl prohlásit, já jsem umělec, což je otázka, kterou si položil ty mě na začátku, ale já ti tady pokládám zpátky. Já nevím, jestli na to budu umět v krátkosti odpovědět, protože jsme se na to téma jako rozepisovali dost obšírně. Samozřejmě to, aby o sobě člověk mohl prohlásit, že je umělec, na to je potřeba velký sebevědomí a určitou víru ve svou práci. Že jo. Teď by bylo důležité mluvit o tom, jak se takový sebevědomí a sebedůvěra získává a o tom, že existují typy lidí, kteří se domnívají, že takovou sebedůvěru pocitují právem a pravda to není. Tak jako, co je teda soudcem, toho postu umělce, to bude pravděpodobně totéž, co dlouhý staletí, to je čas. A čas je něco, co nám tady zrovna jako
za chvilku bude chybět, ale co já jsem měl na mysli je spíš něco, je to podobné s tím tvojím psaním, mně se často zdá, že oba vlastně, jako do té míry, do které píšeme, ale nejenom to, že oba dva děláme něco, k čemu vlastně nejsme v úvozovkách kvalifikováni. Tak ty jsi měl vyškolení, tak ty jsi měl jako, ty jsi měl, tvoje motivace jít na uměleckou školu bylo, protože jsi chtěl být umělec, že jo. A to jsi taky studoval a pak jsi nějak jako sklouznul do grafického designu a odtamtať jako zase zpátky do vyučování. V mém případě je to přesně naopak. A já jsem jako začal tím, že jsem se učil v tiskárně a pak jsem na té samé škole na UMPRUM dělal typografii a nějak život a tak dál, zájmy, prostě jsem skončil v tom, čemu my v tom našem psaní říkáme umění bez přívlastku. No a taky jsem se vrátil jako do toho učení. A tady je něco jako zajímavého a trochu jako absurdního, že my vlastně oba učíme lidi, nebo se snažíme se nějak pomoct lidem, aby získali jako identitu určitou, profesionální. A učíme je to na základě zkušenosti, osobní zkušenosti, která nám oběma jako říká, že vlastně to, co vede k té profesionální identitě, není školení, ale odnaučování se toho, jako v čem jsme byli vyškoleni. Krom toho ta zkušenost je víceméně nepřenosná, takže ten proces toho učení v úvozovkách je docela problematický. S tím mým učením ještě je to daleko, daleko komičtější, protože já jsem 10 let vedl ateliér tvorby písma a typografie a přitom sám nejsem tvůrcem písma a kdyby nebyl mým asistentem, což je pouze institucionální nazvání, a kolegou Tomáš Brousil, respektovaný tvůrce písma, posléze i Radek Sidun, který je expert na světovou diakritiku, tak samozřejmě bych neměl nárok vůbec v tom ateliéru působit, že já jsem, ale moje role v podstatě byla zjednodušeně řečeno kulturní kontext, řekněme, jo. A tu roli jsem rád přijal v okamžiku, kdy jsem pochopil, že vyhovuje i mým kolegům a že vlastně se tam můžeme, že v tom ateliéru můžeme pracovat paralelně a vzájemně poskytovat těm sobě a i těm lidem poskytovat něco, čím ten další nedisponuje. Takže, ale to jsem jako utek trochu v tom, ale připadalo mě to jako zajímavý paradox, ta vedoucí pozice v ateliéru, jehož disciplínou se v pravém slovo smyslu nezabývá. No paradox, možná to není paradox, možná by to měl být ten sám účel a umělecké školy, že jo, umění nepotřebuje kvalifikace. A mě možná by to měl být ten účel té umělecké školy, vyškolit nebo pomoct jako mladým lidem, aby získali prostě něco, co se pak jako budou moct odnaučovat, až se to úspěšně odnaučí natolik, že konečně začnou dělat něco, co nikdy vlastně jako ani dělat v úmyslu neměli nebo nechtěli, ne? Za jistých okolností je nedůvěra k pedagogovi stejně cenná jako důvěra, takže... No ne, možná potřebuješ na začátku tu důvěru, že aby pak jako... To nejde o to zpochybňování té pedagogiky, zpochybňování toho know-how, který si jako do sebe vstřebal. O to nejde, o to zpochybňování. A jde o to jako nějak použít to, co jsem se naučil jako základ k objevování prostě světa, který poskytuje spoustu jiných možností. Že jo? Je to zajímavé, my jsme oba skončili, nebo možná zatím doufám, zatím ještě třeba neskončili úplně, ale někde, k čemu jako technicky řečeno nemáme kvalifikace, včetně našeho učení, že jo, já jako
ty jsi vyučoval tvorbu písma, ke které v uvozovkách nemáš kvalifikace ani svým vlastním vzděláním, ani praxí. No a já jsem skončil tím, že jsem vedl celou školu v Glasgow potom, co mě vyhodili z každé školy, na které jsem se snažil studovat nebo působit. Takže tohle je zajímavé. No, my to tady necháme, vážení nepřítomní diváci. A jen ještě s malým vysvětlením toho, co se tady za náma nebo za Karlem děje nebo neděje nebo dělo. Ty barevné obrázky jako z Alp a tak dál, ty opravdu jako byly potěšením pro oko, to, co nebylo potěšením pro oko, ta černobílá věc, byl můj pokus rekonstruovat film V pravé poledne od Freda Cinemana, zhruba asi z 75 fotek, které jako nalezl Google jako na jeden zátah jednoho večera asi před 15 lety. A ten důvod, proč jsem to tady jako zvolil jako naše pozadí, je, že ten film byl vytvořen zhruba v tom roce, kdy my jsme se oba narodili. A to už si vygooglujte, kde to bylo. Já se stydím to říkat. Tak jo, děkuji a na viděnou příští pátek.